3, 2, 1, break it down. 7000 lajků, když dáte, tak v tomhle strávím noc v lese. Takže dnes... Takže čus lidi. To jsem říct dneska. Takže čus lidi dneska. To jsem říct jenom dneska, ne? Dneska. Dneska konečně splním slib, který jsem vám dal, že za určitý počet lajků přespím v tomhletom růžovém stanu. Mám tady sebou, no neřešte koho prostě. Oni jsou z chatu a žijou úplně v jiném světě prostě. Jo, oblíbení kamarádi. Nejsou to kamarádi, ne, oni se mi sem prostě narvali, ale to je jedno. Jsme potkali tady v lese, no. Takže prostě jdeme přespávat, jdeme postavit stán, jdeme na to. Ne, ten není, ten byl drahý, ty ten ne. A řekl jsi rozvázat, ne, jsi na ty debile. Kámo, já ji dostanu tím stanem, ti říkám. To nemáš hodit, ale. Bylo mi řečeno, že se s tím má hodit, vole, mě tady fejkujou, chlapi. Jak to patří, horší? Nevím, takhle. Ale to je váš stan, ne můj, proč vám pomáhá? No. No a je stan, holku. Jau, au, vole, co tady dělají ninjové? No a teď to přidělej, ale ještě. Tam měly být i kolíčky. Hleď si svýho stanu, vole. Tady na nás, vole, bude v noci, kámo, čumět nějaká srnka, ty. To je debil. Jaký okno tam máte už? Na ty máte repelent. Díkuj. Už sem nikdo nikdy nepůjde, kámo. Kámo, ale vy máte docela dobrý bydliště, ty vole. Hochu, oproti mě. Stan, ty debile. Jako oproti mě máte docela jako bydliště. Nic, kámo, dobrou chlapi, dobrou, vole. Tady bydlím já, to je moje celý. Ale pozor, kluci si totiž nevzali. Na rozdíl ode mě, já jsem si tady vzal lampičku. Jo, a svítí i v noci. Tak, a tu já si tady takhle pověsím u vchodu. Na pivo, a to já, kdybych, abych trefil domů. Koukej na to, hele, to je úplně jasný, chlape. To se tam vydá i na vejšku. Prostor i normálně, kámo, na druhou osobu. Kámo, úplně akorát, ty vole. Tak něco udělej, řekni, kde máte záchody. Já teď tady pracuju. Takže, čau lidi, tohle je náš záchod, tamhle jo, to je náš záchod, jo. A tamhle, se kouknete, tak tam je srnka taková, tu večer sníme. B. Pro Slováky je to srnka. Ale další věc, my teďkon, protože my jsme zjistili, že v lese jako bychom neměli rozdělávat oheň, hlavně ne na suchým listí, protože to líp prdel čistí, tak máme mere! Dvě mere. Máme dvě, jedno je americký, druhý italský, ale kámo, ty jak jsi to teď hodil? Tak ono to je v těch ne, v těch kovovejch, vole, ten Ital. To bude výborný, máme ty jedny lazaně, to si tady s klukama podělím. Tak pojď, ty to řízni, prosím tě. Jo, hele. Funguje to, ty vole. Jo, hoši, tady jsou fakt jenom ty lazaně, jakoby. A oni rupli, ty debile. Zlož plastikový rekav nad polsí kýkem. Ty jsi jak malej, vole, debile. Proti nesmůrám. Jsem rád, že jsem ty do lesa vzal ty nejvíc lidi. Haló! No. Jsme předivcí v lese. Haló! Já potřebuji zjistit, kde je to topení. Který strany? Jo, tady. Dej mi preclík. Honey bastard preclík mi dej. Dej mi. No. Kámo, tak ty jsou fakt dobrý. Tak mezi tím, než si ohřejeme jídlo, hoši, tak si tady můžeme právě ochutnávat ty p***ně. Ty dobré, to je ukouzol, kámo. To barzí ty p***, ale jak? Myslím si, že to doslova hovoří. Jestli mi to bohne do ksichtu. Tady ten krekr je, kámo, hrozný. Budu spát s klukama. Tak jo. To moje být města. Tak cej, se stěhuješ. To tady máme dále. On si prostě vyndal energy bar, chápeš? Ty debile. Dej mi taky kus. Dej mi taky kus, ty jsou dobrý. Vole, ale dík. To je prostě ovocný. A je dobrá, vole. Je to dobrý, kámo. Bylo lepší, jak tej ten suchar. Jo. Jsem rád, že jsem sebou do lesa vzal nejzkušenější lidi. Kam jdeš, dětku? Děláš. To je prostě jiný, kámo. Já si jim pak nebudu spát v tom stanu, kámo. Kámo, ty to tady hodíš takhle na zem, vole, tu sušenku. Co budeš rád v noci, vole, žádná půlnoční svačinka, ty nemáš lednici, ty debil. Ale to je večeře, ale pak noční svačinka ne. Proč jsi vzal tohle debila, kámo, stále? Ukáž, já jsem English man. Červená paprika jsem chtěl říct. Ne, červená paprika, držubu. Červená paprika, tam se dostala už předtím totiž. Do not at. Tohle vždycky, když je někde napsaný, tak kámo, to je chutná nejlíp, vole. Kluci, že mají žízeň, že chtějí nějaký ty proteinový drink. Gains, chápeš. Prostě to potřebuješ. Mě tak tolik proteinu. Ale to je tak nějak normální tohleto. No to není normální dávka, ty vole. 30 gramů. No tak tohle nebude mít 30 roku. Já dávám 50, jsem dával vždycky. Aha, no tak jsme doma, vole. Pamatujete si někdo tank? Pamatuje si tank? Tank? Já jsem nezažil druhou světovou. Ale ty nevíš, že se to dobrý nebo není prostě, to je jako nic takového domů. Chutná tak teplá čokoláda. Ne, ono to chutná jak čokoláda, kdyby si vzal z automatu. Měl fakt špatnou čokoládu z automatu. Že? No. Tu jsem měl předevšír nebo kdy. No to bude chutnat úplně stejně tohle. Kdybys to ohřál. A ještě pachuť potom je hnusná. No, že tam máš ještě ten. Normálně se napij prostě. Víc vody. Tak já ti to přito, jo? Já ti to přivo. Kam už teď to je slizký, vole, po té vodě. Ale já to umím s tím. Jako... Já to taky zkusím. Ne, ty jako zabiješ, vole. To tady
No nic, hoši, jdem se pustit do jídla. Kamo, co ty si s tím ninjou udělal? Co s tím je? Takže jako první lasagne, hoši. Já mám lasagne docela rád, ty vole. Hoši, máte rádi lasagne? Jo, ale nevím, jak tyhle budou jako něco, co bych měl rád. Ne. Tak konzerva pro psa, chlape. Já jsem to říkal mimochodem, vole. To bude hnusný, jak debil. Se do toho nedostanu, ale to je jedno, já to nechám takhle. Kaš? Ne, já jsem možná rád, že nemám tu žičku. To smrdí jak žrádlo pro psi, hochu. Dope, jakoby, není to hnusný, ale není to něco jako, že bych si řekl, jo, ty vole, dej mi ještě. Školní jídelna. Ale chci se najíst, no. Tak já se najím potom z toho druhého. Tohle si užijte sami, kuci. Já vám to přenechám. Ten mletý maso, to musíš taky ochutnat. Bez toho listu, prosím. Když si tak se nabereš i s těma těstovinama. Jde prostě mletý maso. Mletý maso s těstovinama, no, ale je to nedochucený. To spadni z toho, debila. Naber si, neboj se. Paul. No to ohřejvali, vole, taky. Takže dneska jste v ohladu, hoši, já jim ty lasagne, protože já nemusím prostě špenát, jako by chápeš. No. Ale za mě je to prostě nedochucený, jako. Jako fakt to je kamu komplikovat. A ninja ti řekne, ty vole, dochucený je to dost, vole. Já tam necítím vůbec nic, kámo. Tady byla někde sůl, cukr. Ne? To nepomůže. Červenou papriku, vole, hele. Já si z toho udělám pochutinu, vole. Dobře, jak když mi Mori míchal předtím MRéčko, vole. To mi tam nasypali kafe. Jo. Ne, vole, to je tak chili, jakoby. Aha, no nic. Ne, to tam dám celý. To si užij. Já si počkám na špenát. No. Lasagne jak vínko teď. A hoši, vy si asi můžete přinést to ninjo, já ti to když tak na portu připravím. Ty p***. Aha. Odjebalo ti to dekel. Hochu, tak něco. Tak dneska půjdu srát znova, vole. Můžeš si to dochutit potom tím, co jsi mi dal, vole. Hoši, vy si to užijte tady v lese, teď budu běhat. Takže ty si to takhle otevřeš. Aha. A jdu jíst. Já nevím, jestli to chci vidět. Jo. Koby, na. Můžeš ochutnávat, chlape. Uh-huh. Já si teď zatím budu jíst to pálivý, vole. Ono to je lepší, když to pálí, víš? Aha. Ono nevnímáš tu chuť. Nějakou chuť. Ano. Ono to, tohle bude pálit extrémně, takže já si počkám, nebo ty chceš ochutnat zatím? Jako mě třeba o tamíku chutnali, ty MRéčka. Není to špatné. Většinou je to akorát nedochucený. Pro něj to je dochucený, vole, podle mě. Má takovou jako divnou citrusovou chuť mi tam připadá. Citrusovou. No jaká špenátová polívka, kámo. Mm-hmm. Kde je ta limonáda, ale? Já nechci už. Tak to byla večeře naše. Tak si jdem ulovit, kde máš ten luk? Ty máš nůž a běž. Jo, čau, my jdem lovit, tohle baberky vydrž. Nevědět, co je dobrý. Jsem rád, že jste se vrátili z lovu a ukradli jste mi žvejkačky, které jsme ulovili. Ulovil mi tej zbytek, ty vole, lasaní, chápeš? To je jediný, co ulovil, ty vole. Nedávej můj test kořicový. Jestli není, tak budu mít nerva. Jaký to je? Jeho duba. Tak to ti nevěřím. To by nedali do MRčka, je skořicová, víš, jak se tváří. Je skořicová. Jdem, hraj to se mnou. Hraj to se mnou, já viděl, jak se tváří, ty debile. Dobré, ale jelikož se už stmívá, takže my za chvilku půjdeme chrápat prostě, protože samozřejmě ty nemůžeme rozdělávat oheň, tak ty prakticky není co dělat, takže jsme se nažrali akorát, zítra vstanem a jedem prostě domů, no. Kámo, ale mě něco píchá do zadku, teď si nedělám srandu, fakt. Skoro, no. Co podrazí, vole, a... My na to máme to, nůž. Ty vole! Ty prostě hodil jak to. Ale trefil jsem to, jebnul jsem to. Učil bych ti to, ale to je moc drahý na tebe. Ale kámo, malá síla, no. Minutem strom. Ty se tam pohybal zrovna. Jsem čekal, že to hodíš a do prdele jenom. Potvrdení šampionátu. Potvrď to. Ne, já prostě, já trefím, já si teď ještě udělám boštěp na obranu před debilama. Co děláte, vole, já v tom spím? Sleduj to, vole. Tyhle, to Frejs nebude mít šanci proti mýmu. A ninja prostě, ninja půjde na dálku, si myslím. Musíme si udělat víc, Frejzy. Helikopter. Já bych jenom chtěl říct, že když jsme šli sem do lesa, tak jsme potkali souložející pár a nevěděli jsme, co jako máme dělat. A koukali jsme. Nedali nám povolení to natočit. Takže bohužel video na jiný stránky nebude. Ale kdybyste chtěli, tak kvůli vám založím Hero. Co dělá, vole? No to takovýho klacka měli. Tohle hlavně neuž děti, ty vole, řezat proti sobě, ty vole. Nedělejte to jako já dneska. On je totiž hloupej, musíte prostě takhle a já od sebe. Takhle, kámo, už takhle od sebe. Vole. No to je právě chyba, vole, se řízneš nejvíc. Já jsem na lodi. Když pak jste na místě, kde můžete rozdělávat oheň, napíchnete špekáček, prosím vás, teď to si voloupejte, jo, ale tu kůru. Vidíš, ulovil jsem listí. No vlastně, gratuluju. Já to ještě nedodělal. Takhle tlustý konec prostě. Já jsem prostě línej už. Já už jsem línej, vole, já už na ně nejde. Čuco a za hulku, ty vole. A badagedabra. Hoši, ale ono se to nezdá. Ono ty je dost mý... Nečumi na prdel! Počkej, já ty něco mám, kámo! Baterku! Heč! Cože tam máš? Takhle, ty z***a.
Dobrou! Co tam dělaj, vole? Ty svině, vole, ty mi budeš chtít dát, vole, ty... Nemám boty, debile, za sebou neběžím. Hoši, tady je vedro jak debil. Tak dobrou! Dobrou! Je už večer, je asi půlnoc, tyhle. Máme tady strašný horko v tom stanu. Vůbec tady nenadýchat. Ještě ten retard tady vedle mě, pořád tady sere. Tady se to strašně smrdí, ty vole. Potřebuju zachranu. Potřebuju, aby někdo otevřel ten stan. Cuky, jsi vzhůru! Pomoc! The next day. Kámo, už je tak 6 ráno, v tom stanu nejde spát, vole. Jdeme zbudit toho debila, kámo. Počujeme, jak se tam chrápe. Vidíš to? To je nemožný tohleto, ty vole. A my se tam budeme jak retardí, ty vole, to ne. To je, vole. Stávej, jdem domů. Dělej. Ty k***o, co děláte, vole? Ty král. Dobrý ráno. Tak dobrý ráno, kluci mě zbudili a my to tady musíme teda všechno zbalit. Já tady mám úplně jakoby, nevím, já nevím, co se večer dělo, ale ten stan to moc nevydržel. Ale jdem to tady uklidit, já to musím dát na stativ, protože Karel ta šla na večer domů. My jsme tady zůstali ve třech, takže já to tamhle položím, jdeme zbalit stany a jedeme už konečně domů, vole. Bylo tady hrozně. Jako to MRčko se dalo, ale ta noc jako mě se spalo dobře. Já nevím, co kluci, co vy? Ty vole, strašně horko bylo. Tenhle debil tam ještě prý. Kámo, přestaň to svádět na mě, vole. Ty jsi to tam zasedla ještě večer, vole. On mu to tam prostě zesral, chápeš? Ne, dobré, já jdu dát sem kameru někam na stativ, jdeme uklidit ty stany a pojedeme domů. Já jsem tam zaparkoval a pojedeme do... Čau lidi, Frez mě tady zavolal, že mu to nejde, tak já mu jdu pomoct. Aha, Frez mě tady zavolal, aha, že mu to nejde. Aha. Tady to máš jakoby zakleknout. Ruce, ruce! Tady to dokazuje. Kupte si růžovej staník. Jste elegantní a máte to rychle zbalený. Máme všechno zbalený, jedem do auta, jedem do prdele. Mějte se, čau a nestanujte, je to hrozný. Že? Amen. Amen. Co ty? Já nevím, vole. Jdeme domů prostě, už máme všechno. Lajky, sdílení, odběry, komenty, za to super natočený video a čau, mějte se. Ještě taková vsuvka, protože my tady jdeme už s Ninjou a my jsme se koukali jakoby, jestli máme v pohodě záběry všechno a tamhle je Frejs, počkej. Tamhle je Frejs, on se šel vrátit totiž pro odpadky, bo jsme tam prostě nechali a jo, abyste si nemysleli. Čistěte za sebou, když jste v lese. Jo, čistěte za sebou, když jste v lese. Teď už teda konečně, takže kdo vydržel až sem, tak tam dejte... uklízejte po sobě odpadky. Napište to dolů do komentářů, uklízejte po sobě odpadky. Můj merch cuky 222.cz, mějte se krásně, čus!